Zdravím vás u nového videa, ve kterém nás dneska čeká pokračování v kariéře v kategorii Moto Trojek, a to na trati v americkém Austinu. Kvalifikace z mého pohledu už nemohla dopadnout lépe, dokázal jsem získat pole position s časem 2 minuty 18 vteřin 543 tisícin a budu tedy v první řadě společně ještě s Danielem Holgádem a Jaume Masiou. V řadě druhé bude Aimu Sasaki, Diogo Moreira a Tatsuki Suzuki, v řadě třetí bude Xavier Artigas, Ivan Ortola a Rusei Yamanaka, řada čtvrtá bude ve složení Joel Kelozo, Ricardo Rossi a Filippo Farioli, v řadě páté bude poté Denis Onžu, David Muñoz a Colin Fire a v řadě šesté bude Matteo Bertele, José Antonio Rueda a na poslední 18. pozici skončil v této kvalifikaci o pole position Ital Stefano Nepa. Takže takovýmto způsobem dopadla kvalifikace a za pár okamžiků se už můžeme těšit na samotný závod. Jakmile se červená světla zasnou, závod v americkém Austinu bude odstartován a skvělým způsobem se ze druhé pozice odlepil španělský jezdec Daniel Holgado z týmu Tech 3, ale také Sasaki. Z druhé řady neodjel vůbec špatně, ovšem do první zatáčky jsem byl na brzdách nejvíce agresivní a sklápím svoji KTMku na pozici první, ovšem Holgado je tam stále za mnou velmi blízko nalepen a podívejme se na tu rychlost tohoto španělského závodníka, kterou Holgado měl v té zatáčce číslo 2 a předjel mě tam, jako kdyby se nechumelilo. Na třetím místě Aimu Sasaki a čtvrtý poté jede Diogo Moreira, který se teďka dostává na mojí úroveň a tohle bude velmi důležitý souboj s brazilským jezdcem, protože Moreira je závodník, který vede celkové hodnocení šampionátu konkrétně o 2 body přede mnou a před Sasakim. Já a Sasaki máme shodně 38 bodů po těch dvou minulých závodech, které se jeli v portugalském Portimau a také v argentinském Termas de Rio Hondu, no ale teďka jsem měl zase velmi dobré brzdy do zatáčky číslo 11 a dostávám se před Holgáda. No a uvidíme, jestli španělský závodník na KTMce s číslem 96 bude schopen na této velmi dlouhé rovince, která měří kilometra 200 metrů, využít slipstream a teď už to můžeme vidět v praxi a Holgado se ze slipstreamu dostává na první místo, ovšem a potaj jsem také ten slipstream dokázal zpětně trochu využít a na brzdách jsem se znovu dostal před Holgáda už asi po třetí v tomto závodě. Ovšem Holgado znovu útočí a to v zatáčce v číslo 13, ve které se mimochodem nachází i long lap, tedy to trestné kolo, které si jezdec musí splnit za to, že porušuje traťové limity, nebo také může být potrestán dlouhým kolem kvůli tomu, že například sestřelí jiného závodníka. No ale nyní si musíme dávat pozor na ten nástup Holgáda, který se začíná zase trošičku vzdalovat ode mě, ale v zatáčce číslo 20, což je poslední zatáčka na tomto okruhu, jsem Holgáda znovu dokázal dotáhnout a dokonce na výjezdu z této poslední levotočivé zatáčky se dostávám na úroveň tohoto závodníka. No a můžeme vidět, že Artigas z týmu Pristl také jede velmi dobře a že by se mohl začlenit do této dvojčlené skupinky, kterou zatím tvořím já a právě zmiňovaný Daniel Holgado, se kterým jsem se už několikrát během této velké ceny dokázal předjet a v tuto chvíli je Holgado znovu úspěšnější, protože se přede mě dokázal natlačit do zatáčky číslo 2. No a tady je kontakt mezi mnou a Holgádem v těchto vlásenkách, které jsou hodně nepříjemné a musíte si v nich dávat pozor na to, abyste neporušili zbytečně ty traťové limity dráhy. Dal by se tady nazbírat long lap velmi snadno a proto je potřeba být v tomto místě extrémně opatrný na ty traťové limity. Artigas je za mnou o 0,2, poté tam jede velmi dobře také Ivan Ortola, což je mimochodem jezdec, který dokázal v realitě zvítězit na této trati a tady je zase fantastický souboj mezi mnou a Holgádem, teďka tam došlo k nepatrnému kontaktu a Holgado byl trošku mnou vytlačen až na ty venkovní obrubníky, takže ten výjezd z té zatáčky neměl úplně tak nejlepší, ovšem podívejme se, jakým způsobem využívá slipstream Artigas
z týmu Pristl na motocyklu CF Moto a teďka velmi tvrdé brzdy do této zatáčky číslo 12. No a Artigas se dokonce dostává na první místo, tak to je neuvěřitelná jízda Xaviho Artigase, který v minulosti jezdil třeba i v týmu Leopard. Ovšem pozor, tady se mi absolutně nepovedla projet tato zatáčka číslo 14, ovšem zatáčce číslo 15 znovu slavím úspěch, a to tím, že jsem překonal Artigase, takže se znovu vracím před tohoto španělského závodníka s číslem 43. Xavi Artigas tady v realitě skončil na pozici třetí. Je to zatím jeho jediné pódium v této sezóně, no a teďka jako kdyby se Artigas ohlížel, jak to za ním vypadá. Na chvíli jsem se před něho dokázal dostat, ovšem teďka jsem udělal velikánskou chybu na výjezdu z té zatáčky číslo 20 a můžeme vidět, jak se mi Artigas vzdaluje, a to samé i Holgado, který mě ze slipstreamu předjel z ničeho nic a vůbec jsem nebyl schopný se ho chytit, ovšem na brzdách jsem zase dokázal tohoto španělského závodu překonat. Artigas si mezi tím vytvořil náskok skoro 3/10, takže teďka bude důležité, abych nenechal tohoto závodníka z týmu Pristl odjet. Ivan Ortola tam také vůbec nejede špatně, ten drží pozici znamenající čtvrté místo, no a Sasak jede také skvěle, protože zatím drží nejrychlejší kolo celého závodu, které má hodnotu 2 minuty 20 vteřin a 286 tisícin, takže Sasaki je zatím nejrychlejším závodníkem na jedno kolo. No a Ortola se dostal před Holgáda, takže pozor ještě na tohoto španělského závodníka z týmu Alessandra Tonucciho. Ortola s číslem 48 také bude ještě asi promlouvat do těch zbývajících okamžiků tohoto závodu. Artigas stále drží první pozici, na druhém místě jsem já a poté tam je právě mnou zmiňovaný Ortola, který ztrácí necelé 0,4 na mojí druhou pozici. No a teďka skvěle využívám slipstream na této nejdelší rovince na tomto okruhu a také možná i nejdelší rovince v celém šampionátu. Poté ještě v Mugellu velmi dlouhá rovinka, ale tady v americkém Austinu ta rovinka je opravdu hodně dlouhá, ale poté tam jsou hodně ostré brzdy, což samozřejmě platí i v Mugellu, ale v Mugellu je ten rozdíl, že závodníci na té cílové rovince mají větší rychlost, neboť poslední zatáčka Bučína je celkem rychlá, takže ten výjezd je o dost rychlejší na tu dlouhou rovinku než zde v americkém Austinu, protože tady se na tu dlouhou rovinku vyjíždí z hodně pomalé zatáčky číslo 11, což je takový levotočivý vracák, takže ty rychlosti tady logicky nejsou až tak vysoké jako v italském Mugellu, ale není tomu příliš daleko od italského okruhu. No ale pozor teďka na Ortolu, který zajíždí nejrychlejší kolo celého tohoto závodu. 2 minuty 19 vteřin a 704 tisícin má hodnotu ten čas Ivana Ortoly, který teďka dokázal zajet opravdu velmi dobré kolo. Daniel Holgado je v tuto chvíli za mnou na pozici čtvrté, takže závodník, se kterým jsem se nejvíc tesal v úvodu této velké ceny, jako kdyby teďka trochu nestačil tomu tempu, které nasadil Artigas Ortola, a v tuto chvíli i já, protože já jsem se teď dokázal přiblížit v této pasáži na oba dva španělské závodníky a budu ještě v tom posledním kole chtít překazit těmto dvou jezdcům, aby si dojeli pro více bodů než já z této velké ceny. Nutně bych potřeboval Ortolu porazit, protože ten je v celkovém hodnocení šampionátu poměrně vysoko, takže by mu těch 20 bodů hodně pomohlo v tom, aby se na mě přiblížil. No a podívejme se teďka na tento brzdný manévr do zatáčky číslo 11, který mi vyšel fantastickým způsobem a na malý okamžik jsem se dokonce dostal na úroveň prvního Artigase, ale také teďka začíná skvěle úřadovat Ortola, který se ze slipstreamu dostává před svého krajana. No ale nejlíp na tom budu já, protože jsem využil jak slipstream Ortoly, tak i slipstream Artigase, a to tedy znamená, že do zatáčky číslo 12 budu sklápět svoji KTMku z týmu MT Helmets na pozici první. No a teď bude velmi důležité, abych si pohlídal tu poslední pasáž tohoto okruhu, do které se pomalu, ale jistě budeme blížit. Momentálně také jedu své nejrychlejší kolo v dosavadním průběhu tohoto závodu. Můj náskok činí 2/10 na
nad Ivanem Ortolou, který dokázal překonat Xaviho Artigase, čtvrtý poté jede stále Daniel Holgado, který tam má ale rozestup nějakých 5/10 a už asi nebude tvrdit muziku takovým způsobem, jakým jsem si na začátku tohoto závodu myslel, kde se mi Daniel Holgado zdal jasně nejsilnější, ale nakonec tomu úplně tak není a jeho krajané, tedy Ortola a Artigas, ho dokázali v tomto směru předčít, no ale to nic nemění na tom, že si dojíždím pro své druhé vítězství v této sezóně a po portugalském Portimau vítězím i v americkém Austinu, a to velmi těsně, protože před druhým Ortolou jsem dokázal dojet o pouhých 171 000, takže zase velmi těsný rozdíl mezi prvním a druhým. Třetí poté skončil Artigas, který přeci jenom v tom posledním kole trošičku vyvadl, ztratil 614 000 na moje první místo, takže Artigas to tempo v těch posledních zatáčkách úplně neudržel, nicméně třetí místo je pro něho velmi dobrým výsledkem a do šampionátu se mu těch 16 bodů bude zcela jistě hodit. Čtvrtý poté skončil Daniel Holgado, pátý až Diogo Moreira, což mi docela nahrálo do karet, jelikož Moreira vedl celý šampionát přede mnou a Sasakim o 2 body, takže po tomto závodě bych se měl zcela jistě před Dioga Moreiru dostat. Šestý skončil Sasaki, další můj velký rival v boji o titul mistra světa z této sezóny. Sedmý poté dojel Jaume Masia, osmý Joel Kelso, devátý Ruse Yamanaka, desátý Denis Onju, jedenáctý Tatsuki Suzuki, dvanáctý Ricardo Rossi, třináctý Stefano Nepa, čtrnáctý David Muñoz a bod za 15. místo bere ještě loňský mistr Rookies Cupu a juniorského šampionátu, tedy Jose Antonio Rueda z týmu Akiho Aya. Tento výsledek mi hodně nahrál do karet a vystřelil mě rázem na první pozici v celkovém hodnocení šampionátu, když vedu o 12 bodů před mým týmovým kolegou Diogem Moreirou a o další 3 body za Moreirou je poté Sasaki, který na mě ztrácí 15 bodů. V celkovém hodnocení týmu zatím také držím první pozici, když jsem dokázal společně s Diogem a Moreirou nazbírat za ty 3 závody 114 bodů. Na druhé pozici je poté tým MTA, tedy tým Ivana Ortoli a Štefána Nepy, který na nás ale ztrácí už docela dost, konkrétně 53 bodů, a o dalších 5 bodů zpět je poté tým CF Moto, tedy tým Xaviho Artigase a Joela Kelsa. Takže takto dopadl závod v americkém Austinu. Doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, tak mě určitě nezapomeňte podpořit lajkem, po případě odběrem, a u dalšího závodu, který se pojede ve španělském Jerezu, zatím čau.